Předchozí video se členy posádky bludného Holanděna se vám líbilo a proto je tu další díl, kde se podíváme na tři elitní bojovníky a zbytek posádky. Pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte kliknout na tlačítko like a můžeme jít na to. Tři elitní bojovníci. Cannon Arm. Tento člen posádky byl výjimečný tím, že se mu během jeho služby na Holanděnovi spojila ruka s malým kanónem. Při soubojích dokonce ani tento námořník nemusel kanon ládovat a měl tak značnou výhodu, protože mohl pořád jenom vystřelovat. Také měl na starosti trojčata, což byly kanóny na přídi Holanděna. Poté, co se stal byl kapitánem, se přeměnil do své lidské podoby, ale jeho další osud neznáme. Moray. Tohoto námořníka poznáme asi všichni, protože jeho hlavní poznávací znak je hlava, která se přeměnila na Murénu. Morayho jsme mohli vidět, jak na lodi císařovna ukusuje se svou hlavou hlavu pirátovi. Nikdy totiž nenechával zajatce a to jsme mohli vidět i při bitvě ve víru Kalypso, kde zabil čínského piráta. Poté ale zaútočil na Hektora Barbosu, který se ale díky svým zkušenostem bez větších problémů ubránil a usekl mu hlavu. Jestli Moray přežil, nevíme, ale pokud ano, tak se znovu stal člověkem. Quartermaster. I když by podle svého jména měl být tento člen posádky proviantní důstojník, tak byl zřídka kdy viděn na palubě. Kůže Quartermastera byla pokryta korýši a protože měl díru v břiše, tak byla vidět i část jeho páteře. Podobně jako štruple byl Turner, měl také na obličeji hvězdici. Co se s ním ale stalo, nevíme. Ostatní členové posádky. Clanker. U Clankera nevíme, kdy se do posádky připojil. Byl ale na Holanděnovi, když na něj přišel Will Turner. Toho pak i omráčil a přesunul se pak na Černou perlu. Později hrál s Makusem a Koleníkem lhářovi kostky a po Willově útěku otáčel kladivo, které přivolává Krakena a byl přitom bičován Jimmym Lexem. Clanker se účastnil souboje na Isla Cruces a s posádkou zůstal i při nadvládě Lorda Becketa. Během bitvy ve víru Kalypso se Clanker zhoupnul na laně a zrovna v ten moment spadl Jack Sparrow, který toho využil a vzal si od Clankera zbraň a schodil ho z lana. Clanker pak získal zpět svou lidskou podobu, když se stal kapitánem Will Turner. Crash. Crash patří mezi déle sloužící členy posádky, protože jeho proměna byla jedna z nejvýraznějších. Místo jednoho oka mu z důlku vyrůstaly úponky, místo úst měl kusadla a jeho pravá noha měla podobu chapadla. Crash patřil mezi nejkrutější členy posádky a nejčastěji byl vidět s Ogilvyem. Jeho další osud není nijak zvláštní. Byl na Isla Cruces, na Holanděnovi sloužil, i když byl kapitánem James Norrington nebo Ian Mercer a po bitvě ve víru Kalypso se stal zpět člověkem. Jestli zůstal na lodi pod novým kapitánem Willem Turnerem, ale nevíme. Hadras. Nevíme, kdy se tento námořník stal členem posádky, ale určitě ho všichni poznáte. Má na sobě totiž korály a korýše, ale jeho hlavním znakem je, že má svou hlavu v mušli. Když mu hlava upadne, tak se i sama dokáže pohybovat, a to po nožičkách podobným těm krabím. Hadras byl po celou dobu s posádkou a s ní se i vydal na Isla Cruces. Jack ale viděl, že Hadras odnáší truhlu mrtvého muže a tak na ní hodil kokos, který mu urazil hlavu. Ta odletěla a Jack se tak mohl zmocnit truhly. Když Hadras konečně svoji hlavu našel, tak přiběhl James Norrington, který mu hodil zpět truhlu. Protože ale Hadras držel svoji hlavu v rukou, tak ji pustil a chytil truhlu. Tou se pak vydal i se zbytkem posádky zpět na loď a hlava ho tak musela sama dohánět. Při bitvě ve víru Kalypso Hadras zabil jednoho piráta, ale když padala truhla, tak se trefila na jeho hlavu a zarazila mu ji. Poté, co se stal kapitánem Will, se ale Hadras proměnil zpět do své lidské podoby. Wyvern. O životě tohoto námořníka nám toho moc známo není, ale víme, že ke službě na Holanděnovi byl donucen. To se ale pravděpodobně stalo před dlouhou dobou, protože se jeho tělo začalo stávat součástí lodi. Byl pokryt korýši a korály a přirostl ke stěně v podpalubí. Když byl na lodi Will Turner, tak držel v ruce lucernu a byl schopen od zdi oddělit už jen svou hlavu a část trupu. I přes všechny tyto proměny si alespoň část lidskosti zachoval, protože byl schopen Willovi říct něco málo k truhle mrtvého muže a hlavně k srdci Davyho Jonese. Je možné, že poté, co se stal Will kapitánem, byl i tento námořník zbaven kletby. Ty o ní něco víš? Otevřeš truhlu tím klíčem a probodneš srdce. Palifico. Proměna tohoto člena posádky sice tak drastická nebyla, ale rozhodně patřila k těm více výrazným. Palifico byl jedním z těch, kteří nejvíce stáli při Jonesovi a na jeho příkazy také držel Willa Turnera, když ho jeho otec musel zbičovat. Poté popravil kuchaře z edinburského obchodníka a také se vydal na Isla Cruces.
Během bitvy ve víru Kalypso byl ve vraním hnízdě Holanděna a mohli jsme ho poznat podle hlavy, na kterému rostly korály, nebo podle očí, místo kterých měl chapadla. Po změně kapitána se Palifiko vrátil do své lidské podoby. Urchin. Tohoto námořníka rozhodně nebylo těžké poznat, protože byl téměř celý pokryt ostny, jako má mořský ježek. To i napovídá jeho jméno, protože Urchin znamená v češtině mořský ježek. Právě on mohl za přerušením při svatbě Villa a Elizabeth, kde vyrušil Barbosu, který se je snažil oddat. Co se s Urchinem stalo dál, ale nevíme. Drazí svatebčané, sešli jsme se tu, aby jsme tě připíchli ke stěží, ty jedna obludo. Dvojčata. Jak už jméno napovídá, tak v tomto případě se nejedná o jednoho člena posádky, ale rovnou o dva. I když se tito námořníci a bratři narodili normálně, tak k sobě během služby na Holanděnovi srostly jako siamská dvojčata. Spojeni byli od ramen dolů a byli celkově značně přeměněni do podoby mořské fauny a flóry. Spolu se účastnili všech dobrodružství s posádkou a při bitvě ve víru Kalypso se zhoupli na perlu a bojovali na ní s piráty. Když se stal kapitánem Will Turner, tak se oba muži přeměnili do své lidské podoby a už nebyli spojeni. Braun Jongen. Přeměna tohoto člena posádky také patřila mezi ty zajímavější. Torzo tohoto námořníka bylo totiž rozlomeno a z jeho těla vyčnívala další hlava. Tento námořník bojoval v bitvě ve víru Kalypso, kde se například dostal až do vraního hnízda nebo se zhoupl na perlu, kde byl probodnut do zad. S příchodem nového kapitána se ale vrátil zpět do své lidské podoby. Herman. Když se tento námořník připojil do posádky bludného Holanděna, nevíme, ale už v ní byl při bitvě ve víru Kalypso. Při té vyrušil Villa a Elizabeth při svatbě, když se pokusil na Villa zaútočit. Ten ho ale probodnul a Elizabeth ho pak odkopla. O pár momentů později jsme Hermana mohli vidět, jak bojuje s jiným pirátem. Jestli se přeměnil zpět do své lidské podoby, nevíme. Wheelback. Toto jméno v překladu znamená kolo vzadu a to nám taky dává poměrně jasnou představu o tom, jak tento námořník vypadá. Wheelback byl celý značně pokrytý mořskou faunou a florou, takže v posádce pravděpodobně už nějakou tu chvíli sloužil. Jeho hlavním poznávacím znakem ale je, že má v zádech kormidlo. Kromě něj měl po celém těle různé kusy kovu a řetězy a jeho levá ruka byla pak srostlá s kyjem a místo levého oka měl kompas. Wheelback byl přítomen Willově návštěvě na vraku lodi a později otáčel kladivo na Krakena. Byl také na Isla Cruces a během bitvy ve víru Kalypso bojoval s čínským pirátem. Později také přihlížel, jak štruple byl vyřezává srdce svého syna, ale co se s ním stalo dál, nevíme. Budeš u mne sloužit. Budu sloužit. Dobře. Kormidelník. Tento námořník byl kormidelníkem na lodi, na kterou se vydal Will Turner na Jacobu radu. Kormidelník byl jeden z mála přeživších útoků Krakena. Poté, co byl zabit kaplan, který ostatní nabádal, aby Jonese neposlouchali, se kormidelník přidal do Jonesovy posádky, aby odložil poslední soud. Poté jsme ho mohli vidět, když šel v pozadí s lampou, mezi tím, co hrála posádka lhářovy kostky. Chcete i poslední díl se členy posádky této prokleté lodi? Nezapomeňte napsat do komentáře posádka a klikněte i na tlačítko odběr, aby vám pokračování neuniklo. Kapiš to?